se vezme do ruky, mu všechno přijde. V tomhle životě, co už žije, protože on už chodí do 4. třídy, že už se narodil, chodí do 4. třídy. A po 3. přišel, řekl mi datum. A ségra tenkrát mě to nějak neřeším. A ségra přišla a říkala, no kolem mě už všichni jsou báby, já mám už 3 holky, tak ta byla mladší, že jo. A já nemám ještě děti jako vnoučata. A já říkám, neboj se, přijde, bude to kluk, bude to vnouček. A řekla jsem mi datum narození. A přesně za 2,5 roku přišel. Přesně na ten datum, na ten duben prostě 8. dubna prostě přišel. Ten datum se mi prostě... Ona jako by už v mém životě... To samý, jako umřel dědek Hájku a je brácha jeho. Přitom oni jako dětkové se měli rádi. Když jsme tam přijeli, že jo. Oni se měli rádi, kluci. I když každý měl jinou povahu. Dědek Hájku se málo s kým snad, ale s mentátou jo. Jako už příprava na to, když byli starý, co je čeká do budoucnosti. A když to na nich vidíš, tak ono se moc jako nezměnilo. Ta postava, ten dědek byl vymakaný, že mu bylo 99 roků, on měl slavit 100. Ještě na ty roky, on umřel na mozek, jo, že ten starobní mozek. Poslední rok prostě už potom mu dávali prášky, no prostě mozek chátrá první u těch starých lidí. No, on zemřel asi půl roku před 100. Už připravovali diamantu. Tak to je dobrý, víte, jakém posledě životě. No a teď si vím, že Karolínka a Petra nechtěla nikomu prozradit, co bude mít, jo. A já říkám, bude mít holku. A Věra, hele, všichni mají kluky, tak budou kluci. Já říkám, ne, ona bude mít holku. To je to Stopka. A ta si vybrala Petru, protože s Petrou, to byla vlastně vnučka její, ta si ji nejvíc podlejzala Petra, babku. Linda s Karolínkou ty byly normální, ale Petra, ta vždycky babce, mejt okna za 1000 a viděla prachy, ne, když jí bylo tak 14-15. Pro nákupy běžela, a ne zadarmo, ona je Petra zase na penízky. A ta babka si ji prostě vybrala, já jsem to věděla, babka odešla, říkám, a Petra tam měla až teďko, a ty je 34, se jí narodila teďko holka. Teďko vlastně v srpnu. A já ještě říkám, ta babka, ona čekala na tu babku. Fakt, to je daný prostě, to srdce prostě. A se ti nikdo nezjevil jiný než táta a babička? Já akorát vím, že jsem byla tam nahoře, kde je nebe. No. A pozvala mě babička, moje babička vlastně, ta druhá, která se nenarodila. A ona tam je. A já jsem ti tam viděla mýho prapradědu a její sestru. Ta zemřela asi v 57. roce. A já jsem se z toho snu probrala a říkám, že mamka ji znala, že jo, od mýho táty. Já říkám, teď jsem jí popsala. Já říkám, tam byli lidi prostě takovýhle a ona, no to je praděda. A to byl praděda podle popisu. Jak to vypadalo? Krásně. Hele, první bylo, když odešel můj táta, ne, tak najednou babička mě tam pozvala. Byla tam psí bouda a ona zametala, byla před nějakým domkem, ale to světlo, bylo to žlutější než slunce. Bylo všude žluto, zelená tráva, vzadu byly topoly, jako louka, byly topoly. A bylo jasně, že jsou topoly je řeka, že jo. A já to říkám, babička měla tam psí bodu, ona milovala psy, ale pes tam nebyl. A ona zametala a já říkám, teď se podívám, a já říkám, babi, kde je táta? A ona mi ukázala jako k těm topolům. A teď jsem si všimla, že tam, říkám, no tak tam mi říká, on jde rybář, že jo, porybnej, tak dělal porybný. A já, tačka chytá ryby, on je na rybách. Ona se tak usmála krásně a řekla mi, Janí, tady se ryby nechytají, tady žádný nejsou. Ta řeka tam byla, ale už bez ryb, no protože ty ryby jdou dál, to je postup těch životů. Proto ti říkám, že my jsme se narodili od přesličky. I ten strom si byl jednou, každý jsme tím prošli. To říkám, že jsme tady tisíce životů, nikdo tomu nevěří. Nikdo tomu nevěří. Já třeba vím, že moje holka bude mít 2 děti. Ale já třeba vím do budoucna, že holka bude mít 2 děti. Vím, kdo bude moje jako vnučka a už vím a tuším, až to přijde, nastane, že bude můj vnuk. Po mojí vnučce už vím, já už jsem ji viděla, když jí byla 4 roky ve cíli. Já nevidím jenom to, co to, já vidím i dopředu, jako občas. Do budoucna občas. A to jsou hezký sny. Já jsem prostě jela to a byla v autosedačce a vnučka bude modrovoká a bude mít kaštanový vlasy. Kolika je to? Asi tak mezi 4. a 5. rokem byla, to jako podle toho dítěte, co určuju. Byla to moje vnučka. A to jsme jeli spolu už, takže jako to, jo, jako
Je to prostě daný, ale bude modrovoká, moje holka je hnědovoká. Tak teď zase chodí s nějakým klukem, tak si musím ho prohlídnout, až ho někdy uvidím, jestli má modrý oči. Protože ta vnučka máme modrovoká. Jestli bude hnědovoká, řeknu, Oli, to nebudete, vy spolu nebudete, to už automaticky. I ten obličej, já si pamatuju ten obličej, a spíš nebude na holku, bude podobná na tátu. Bude spíš na tátu. Takže já, i když chodila s tím Péťou, já říkám, Petr je modrovokem, zelené modrý oči. A já říkám, podle obličeje, co ta holka měla v tom snu, já říkám, to nebude jeho holka. To nebudou spolu. A po 5 letech se rozešli. Ahoj. Ale to já jí neříkám, že a po 5 letech se rozešli. Jo, to je prostě daný, no. Já vidím i budoucnost jako v těchto věcech. A že ji užiju, jako jo, budu mít taky nejradši. A už vím, kdo to je, ještě žije ten člověk a vím, kdo to bude. A mám i tušení, toho kluka jsem ještě neviděla, ale tuším, že bude mít 2 děti ještě kluka. Vím, odkud vítr fouká, z nějakého snu jinýho, ale to chce ještě čas, ten přijde díl. Tady ta přijde dřív, no. Hele, ale to může vidět každý, to je prostě to, že my jsme se prostě upnuli na nějaký věci. Ti říkám, kdysi v době kamenný, ve středověku, normální lidi, to dělá tady ta technika. My jsme 6. smysl, to mají šamani a tyhle ty lidi, kteří to vnímají. My jsme najeli na peníze, na mamon a ten 6. smysl nám to odebralo a říkej si, co chceš. Jo, to je prostě daný. Já jsem měla třeba i to štěstí, že ve 2 letech jsem měla ten zájem skvělých blan a viděla jsem Ježíše Krista. A tam se něco stalo, že jsem se vrátila a od té doby asi tady to mám. Že už tam krok jsem někde blíž a tam je nějaká ta vlna, která se mnou přišla zpětně do toho mozku, do toho srdce a to se na mě napoutalo. Jo, to prostě nevím, jestli se to mělo stát, jestli to jo, ale já si myslím, že jsme tohle měli všichni tenhle smysl a možná i větší smysly. Znám lidi, jako třeba ta Ája Lovosická, co se mnou jezdí. Ta vidí budoucnost dětí. Tam třeba takhle půjde dítě a ona úplně stuhne na pár vteřin a řekne, to je budoucí zedník. Já ho viděla na lešení a jel. A třeba už mu bylo 40. Jo, a nebo mi řekla tam, a už se to naplnilo jako na vandru těm dětem, jo, dneska už jim je 20. Že budou studovat, jo, a třeba, že bude učitel. Už se to naplňuje. To, co jsme spolu takhle jako o tom debatovali. A taky jsme jí nevěřili. Třeba o té Saše, že bude profesorka. Ona šla do toho Brna na tu veterinářku, už toho nechala. Šla do Prahy, dělala tu historii a ona jí říkala, prosím tě, ta historie nějaký kopání za pár korun, mě to baví a já stejně jednou tam budu učit. A už to řekla a ona o tom ani neví, že jo. Že tam bude jednou učit. Já říkám, to je přesně ono. Ona má tak vysoký IQ, ona jednou tam bude prostě profesorka, jí to tam prostě dovede, prostě se to stane. O mojí holce mi taky řekla krásný věci. Jako rok. Ona říkala, tvoji holku nevidím, je to zvláštní, já ji nevidím. Jo, ona třeba někoho potká pár vteřin. Mojí holku po roce přiběhla, říkala, Jani, teďko jste prošli, já jsem ji viděla. A já říkám, jak se ti to stává, ona normálně nic, z ničeho nic. Ona to prý viděla u dospělých, ale viděla je třeba i v rakvi, tak říkala, že u dospělých už se to snažila vymazat. No. Tak ahoj, pájo, zítra zase. V 6. Pojedeme městskou jedeme.